Tak prosím tě, pojď na co čeká, ono už dávno to od nás. Hele, to je pan Romulus, znáte ho? To je můj manžel. Je tady, prosím, pojď na nama. No a já mám i pro šárinku. Můžu ti to taky tam dát, tak jo. Proč už je neděle? Pane, prosím vás, mají ty obrazy nějaký název? Já nevím, to musíte na majitelku, která no, nevím, přišla, ona šla asi pro další. Jo, jo. Já jsem myslela, jestli něco o tom nevíte. Ne. Thank you.
Abys to přetáhl. Až bude volná chvilka. No co nejdřív, on mě teď bude točit, ale až převezmu kameru, tak, tak to prosím tě udělejte. Jo? Děkuju. Thank you.
Raz, dva, tři. Raz, dva, tři. Přátelé, vítám tady moc milého hosta, kterého za chvíli představím a dám mu slovo. Ale abyste ještě nepropukli v potlesk, tak to ještě kratice odložím, protože mám na srdci několik věcí. Už odjíždíte? Naschledanou. Hodně štěstí. A my už se neuvidíme, až jak se vám tady líbí, paní? Líbí, hezky jsem to probrčela. Přátelíme, máme k sobě blízko, nevím si, jestli potřebuje jako takovýk, ale mě to je úplně jedno a tak dále. Takže já jsem udělal to, že jsem si zapsal Josefa prostě do své farnosti, jo, a tím to zasil, jo. Někdo udělá to, že třeba, a to je vytečný, nějak ostentativně vystupovalo, tam, kde jsem, no, ne, já to vůbec neřeším, jo. Já vždycky říkám, Pána Boha máme jedno, tečka, jo. To je prostě já se My máme daleko jako demokratičtější uspořádání.